Bienvenidos amigos mexicanos. Bylo mi 10 let, když jsem s napětím sledoval mistrovství světa ve fotbale v Mexiku. Obdivoval jsem postup vašeho týmu Mexika do čtvrtfinále a záviděl jsem vám, že můžete naposledy na mistrovství světa sledovat krále fotbalu Pelého. Ale nejen sportem je živ člověk. Naše senáty, naše horní komory dělí vzdušnou čarou vzdálenost 10 000 kilometrů. Přesto máme mnoho společného. Společně jako země uznáváme prospěšnost dvoukomorového parlamentu a oba naše parlamenty měly svoji činnost na 50 let přerušenou. Ta naše byla obnovena v roce 1996. Vaše 200leté trvání je impozantní a já vám k 200. výročí Mexického senátu srdečně blahopřeji a děkuji za naši spolupráci. Na závěr mi dovolte, abych popřál Mexickému senátu mnoho dalších úspěšných let a mexickému lidu, aby jeho země vzkvétala. A ještě jednou děkuji za naše přátelství. Muchas gracias. Mějte se pěkně.